Československá socialistická republika oslavuje v tomto roku 35. výročí osvobození sovětskou armádou. Už 35 rokov budujeme socialismus. Mobilizujeme všetky sily na splnění už 6. päťročnice ako ďalšieho stupňa v rozvoji reálneho socializmu. Pre naše socialistické budovanie však potrebujeme mier. A práve preto nemôžeme ani na chvíľu zabúdať na obranu západnej hranice, ktorá je súčasne aj západnou hrádzou socialistického tábora. Naša socialistická ústava hovorí: vrcholnou povinnosťou a vecou cti každého občana je obrana vlasti a jej socialistického zriadenia. 15. zjazd komunistickej strany Československa zdôraznil: obrana našej vlasti je záležitosťou všetkých občanov. Vo výchove ľudí k pripravenosti brániť svoju vlasť musia naďalej plniť svoje úlohy zväzarm, školy, socialistický zväz mládeže i ďalšie organizácie. Svetové udalosti najlepšie dokazujú, ako výrazne stúpa význam internacionálnej obrany socializmu. Je preto pochopiteľné, že nedeliteľnou súčasťou výchovy a výuky na školách i v učňovských zariadeniach je branná výchova. Organizácia prípravného výcviku budúcich vojakov Československej ľudovej armády je hlavnou úlohou zväzarmu. Mladý muž sa v 17 rokoch stáva brancom a ide o to, aby sa na vojnu pripravil. Rychlosť střely je rychlosť střely v míste, kde střela opouští hlaveň, to je v bodu výstřelu. Čím je tato rychlosť väčší, tým má střela väčší prúbojnosť, tým má väčší ničivý účinek. Rychlosť střely je závislá... Za druhé, za tretí, je toho hodne zajímavého. V hodině střelecké přípravy seznámí instruktor brance s teoretickými a praktickými základy střelby i s nejmodernějšími zbraněmi. Vojenský výcvik není samozřejmě jenom střílení. V osnovách přípravného výcviku se klade největší důraz na politickou přípravu. Stejně důležitá jako střelba je i topografie, taktika či zdravotní příprava. Svazarm však neorganizuje pouze základní výcvik. Připravuje také specialisty nejrůznějších zaměření. Řidiče, spojaře, pátrače, kresliče, kinology, průzkumníky, obsluhy k radiolokátorům. Svazarmovská branná výchova počítá i s návštěvou branců u vojenských útvarů s ukázkou bojové techniky. Úspěšný branný výcvik na školách, v učňovských zařízeních i ve výcvikových střediscích podmiňuje aktivita tisíců svazarmovců. Přípravný výcvik končí závěrečným hodnocením a razítkem do braneckého průkazu. Jak ale porovnat výkony a znalosti branců z různých středisek z jednotlivých okresů a krajů? Vznikla tedy myšlenka uspořádat soutěž všestrannosti branců pro čtyřčlenná družstva. Soutěž je to, jak se patří, těžká. Vyhraje-li družstvo místní kolo, postoupí do okresního, pak do krajského a nakonec do kola národního. A jen ti nejlepší z nejlepších se probojují do celostátního finále.
tak se z přirozených potřeb přípravného výcviku rozšířila oblast braných sportů o další disciplínu. V závodě musí družstvo dokázat schopnosti ze všech předmětů probíraných během výcviku. Začíná se zkouškami politických znalostí a závod pokračuje vojenskými disciplínami. Já jsem sám aktivní sportovec a dělám teda kopanou a k tomuhle mě přivedli vlastně na škole, kde se dělal nábor na branecké závody. Tyto soutěže napomáhají k bližšímu seznámení s touto technikou. Je možno se s touto technikou zblížit, tuto techniku vlastně hlouběji poznat, umět s ní pracovat. No o tom, co mě o tom baví, tak to je taková ta klukovská vášeň, to být lepší ve všem, ve střelbě a tak, překonávat sám sebe. První část závodu končí ostrou střelbou, která často dokáže překvapivě změnit dosavadní pořadí. Ve druhé části, v přespolním běhu spojeném s různými úkoly, musí branci prokázat zručnost a pohotovost. Tak některé závody se mi líbí, jsou závody všestranný, jo, že to není takový jednotvárný a třeba když zkazím nějakou jednu disciplínu, můžu nahnat tý druhý. Jo. Hlavně ta všestranná se mi na tom líbí. No, tak my jsme sem především jeli kvůli tomu, aby jsme obhajovali vítězství minulého roku v celostátním kole, kdy vlastně minulý ročník nám vybojoval tuto účast. No, je to vlastně pro nás povinnost, aby jsme se zúčastnili těch branných soutěží. Protože musí být určitá odpovědnost k tomu. No. Tato soutěž všestrannosti vyžadující vedle individuální vyspělosti a i kolektivní souhru je sportovo náročná. Státisíce divákov sa s ňou stretnú aj na najväčšej športovej akcii tohoto roku, športovej časti Spartakiády 1980. Já si myslím, že na takových závodech je hlavní, že člověk zbaví se trémy při takových závodech. Je to takový, otrká se, navážu. Zaradenie tejto súťaže do takého významného telovýchovného podujatia je tiež poďakovaním Zvezarmu za jeho často nenápadnú, ale o to významnejšiu prácu pre obranu socialistického Československa.